Soutěž s osmičkou Ester Ledecká v Lakeloose 2019. Poslední vítězství ve světovém poháru ve sjezdu. Tak pojď, Ester. Zažehnány jsou problémy ve spodní části těla, které jí málem sebrali start ve slalomu v kombinaci na hrách v Pekingu. Tam brala čtvrté místo. Výborně náskok, 33 sekundy na prvním mezičasu. Tam byla sice trošku nízko, ale dokázala nechat ty lyže v oblouku, nestrhla hrany. Bude velmi důležité udržet čistou stopu. Byla na mě trošku přímější, ale dokázala se krásně vejít do oblouku. Stále drží náskok, teď bude důležité, Ester. Skvěle. Skvěle dokázala opravdu pracovat s tou kompresí, dokázala vyjet, si myslím, ve velké rychlosti. A teď bude právě důležité opravdu to, jak dokáže udržet sjezdový postoj, dokáže projet vlastně tu branku, kde loni měla pát, ale věřím, že to má správně načtené, že zvolili správnou stopu. Ano, je to v pořádku a teďka bude důležité, aby opravdu byla ještě velmi aktivní do cíle, protože ještě má před sebou část tratě. Ukrajuje ze svého vedení 4 sekundy, teď 7 sekundy, Ester Ledecká na prvním místě v cílovém prostoru, útočí na své třetí vítězství se tam poháru v kariéře, Ester Ledecká první! Fete o 21 sekundy! Paráda, wow, Rodilku Winklová předvedla famózní jízdu a Ester Ledecká ještě o chlup hodnotnější. Já mám husí kůži. Husí kůži, ano, tady vidíme Janka i Zuzku. Maminka, skvělý. Oba v cílovém prostoru, fantastická jízda Ester Ledecké.